Dobrý den, jsme kousek od Karlova náměstí, přímo naproti nemocnici a právě tady se nachází Anatomický ústav první lékařské fakulty Univerzity Karlovy, který bychom vám rádi dneska ukázali. Pojďte dovnitř. Na chodbách fakulty jsou vystavený neuvěřitelný exempláře, který bohužel nesmíme natočit ani vám ukázat. Můžeme vám ukázat jenom tenhle model. A nicméně stojí to za to je vidět, takže jestli chcete vidět na vlastní oči, budete se muset přihlásit. Jsme uvnitř týhlenství nádherný 150 let téměř starý budovy v jedný z nejkrásnějších posluchárn, jako já jsem kdy v životě viděl. Mimochodem se tady natáčeli i básníci, ale ne v týhle konkrétní posluchárně, protože zaplnit to komparzem by bylo drahý. A až budete tady studenti prvního ročníku poslouchat svého přednášejícího, tak si všimněte tohohle parádního stolu, za kterým bude stát. To není totiž jen tak ledajaký stůl. Tenhle stůl se tady používá nejen v posluchárnách, ale i na pitevnách. Tak se tam pojďme podívat. Jsme na pitevně první lékařské fakulty Univerzity Karlovy, kde už vy jako prváci se můžete dostat k pitvání lidských těl, samozřejmě za asistence studentů vyšších ročníků. A pokud se na fakultu nedostanete skrz přijímačky, tak se sem můžete dostat jako exemplář, a to tak, že fakultě darujete své tělo právě na pitvu. Berte to jako takový náborový pokus. My jsme se přesunuli do laboratoře Centra nádorové ekologie, aby jsme vám ukázali, že na první lékařské fakultě neprobíhá jenom výuka, ale i vědecký výzkum. A budu k vám upřímnej, jedin, co jsem tady rozpoznal ze všech těch věcí, je papiňák. Ale ani ten bych neuměl ovládat. Což předpokládám, že se tady neučí na fakultě, že jo? No a mimochodem takhle vypadá malá posluchárna tady na fakultě, kde se točili právě ty básníci. A mají tady takovou vychytávku, že když vám dojde baterka v laserovém ukazovátku, můžete jít old school takhle. To jsem vždycky chtěl vyzkoušet. A, B, C, D. Já jsem touto fakultou prošel taky, ale asi jste z videa pochopili, že pouze v rámci několika hodin a ne jako student. My tady ale studenta máme. Anička, dobrý den. Dobrý den. Aničko, vy jste tady studovala, tak jestli nám můžete říct, co a jaký to bylo? Studovala jsem tady adiktologii, protože naše fakulta jako jediná v celé České republice tento obor nabízí. V prvním ročníku jsem si taky prošla anatomii, určitě to byla zábava, občas trošku náročná, ale určitě to za to stojí. A první lékařská fakulta Univerzity Karlovy, tak se jí přezdívá jak? Je to jednička. Pojďte studovat i vy. Ha ha ha!